Připravili jsme pro vás 168 hodin. A o čem tentokrát? Natáčeli jsme s Katkou, nejznámější českou toxikomankou. Znovu se pokouší nad drogami vyhrát. Úřad, který dal pokutu za zveřejnění fotky zloděje, teď lituje, že ji dal. A epická smrt herce Jana Třísky. Dobrý večer. Přesně 20 let u nás funguje metadonová substituční léčba pro drogově závislé. Pomohla už desítkám lidí. Dostat se z drog pomocí metadonu se teď snaží i nejznámější česká narkomanka Kateřina Bradáčová. Katka z dokumentárního filmu režisérky Heleny Třeštíkové. Její 40 let a drogy bere od svých 15, tedy většinu života, už čtvrt století. Od roku 2010, kdy o ní vznikl filmový dokument, veřejnost nevěděla, jestli Katka vůbec ještě žije. Teď přišla nadějná zpráva. Kateřina je už víc než rok v metadonovém programu a tvrdí, že boj o život nechce vzdát. Natáčela Kristýna Ciroková. Případ okradeného majitele elektrokola, který musel zaplatit pokutu za to, že zveřejnil fotku zloděje, má pokračování. Rozhodnutí Úřadu pro ochranu osobních údajů, které před 2 týdny posvětil ústavní soud, pobouřilo velkou část veřejnosti. Teď ale obrátil i samotný úřad. Jeho šéfka Ivana Janů, která je ve funkci 2 roky, se od 6 let starého rozhodnutí úřadu distancuje. A i od svého mluvčího, který v našem pořadu ještě před 2 týdny tvrdil, že pokuta pro okradeného byla na místě. Natáčel Martin Mikule. Je to doslova epický odchod. Minulou sobotu se zřítil z pražského Karlova mostu. V pondělí zemřel. Málo českým hercům vyšel nekrolog i v amerických novinách. Jan Tříska patří mezi ně. Za jeho smrtí je dle všeho nehoda. Herec seděl na okraji mostu a ze 14-metrové výšky spadl do Vltavy. A přestože odešel v nedožitých 81, na jeho smrt nebyla veřejnost připravená. Vzpomínky kolegů natočila Pavla Sedliská. No a 3 týdny do voleb. Politici a i političky se snaží, aby jim rozuměli úplně všichni. Bohumile, tohle se neříká. Dobrou noc.